Takže čo vás neny, vítám vás v nový videa a se mnou tady máme... Ančí! No, Ančí, youtuberku, že jo? Velkou youtuberku. Přesně, my už se známe dlouho, ale nikdy jsme spolu nic natočili, že jo? Jo, protože Danny nemá čas. Nikdy. Všichni víte, že nemám čas. Stala se asi nějaká náhoda, každopádně jsme se sešli a naplánovali jsme jako speciální video, něco s make-upem, protože já se v tom tolik nevyznám, že jo? No, toto by se to diskutovalo. Dobře, tak řekneme něco s přehnaným make-upem, že já se nemaluju, že jo, já se jenom občas tak maskuju. Tvář na senku, jenom. No nic, takže bude to takový zpestření, a totiž, když máme tohle sto, tak ti zavážu oči, ty nevidíš? Ale, ty nemůžeš zavazovat, musíš tady nahoru a musíš to, no dobrý, řekněme, tak si sedni. Spá to dobře. To je skvělý. A na tvůj kanál pak uděláme to samý naopak, že jo? Ježíš, ne, brzdi, já fakt málo hrozně, já si... Tak, ke mně. Tady mám obličej, tak si čum... Co to je? Počkej, já se to musím vyndat z té držky. Ale no tak! Pravý! Dávej bacha, kam strkáš své prsty. No. Já chci čelo. Jo. Čelo ne, tam není, tam mám vlasy. Tam mám vlasy. Do prdele. Dobrý, jedem dál. Hele, tak si představ, že bychom vypli... Au! Jo, diváci, do čeho jsem se to zase pustil? To je nejlepšího videa. Čuju, no, to je... To mě bude bolet, věř mi. To je taková přeměna tak, v podstatě. To je čelo? To je obočí. Dobře, pusu. Ježiši, čím víc budeš mít, tak tím víc budeš mít ten pudr v puse. Jo, mám no, i očí, ale... Pojď mi ten... Jo, proč tady není zrcadlo, já jsem se na sebe chtěl kouknout. Ne, ty si nebudeš na sebe koukat. Takže to je takový překvapení. Je to, čám do bronzru? Cože, něco to hnědýho. Je to nějaký hnědý, no. No, dobrý. Je to pod lícníma kostma? Je tam něco tvrdýho. Já jsem tak volí ten štětec. Tak já teď potřebuji, dej ta červená, to je úplně na kraji. Červená, jo. Tvářenka. Hej, tady je zrcátko na tom. Ty se vůbec nekoukej do toho zrcátka. Že bude pak taková ta, jak tam louská v mrazíkovi ty vořeky. Je to jmenuje se Markuša? Já nevím, já jsem mrazíka nikdy neviděla. Jaký jsi, máme tady takový dostíny, jo? Takže jaký si vybereš? Ty jo, Tiger's Eye. To je tady někde nahoře, ne? No. Tak mě naveď. Ale to máš dát nad oko. Ne do oka. Nad oko, to je do boka. No, cože, to ti budu tak taky dělat, ne? To. Řekni mi, kde je ten... To držíš úplně naopak. To drží za tu paletu a štětec mi dál do zrcátka. No, co potřebuješ teď? No to stejný. Tiger's Eye, tady. Tak, ty potřebuji černou. OK, má ty slepený oči. Černou. Ne, na druhé straně, tak. Tady, ne. Jo, no. Tak a znova. Jo, je to dobrý. Tak teď potřebuji, teď uděláme linky. Link na... Nemůžeme to vynechat. Ne. Hele, klidně to nasaď, vejš to klidně nasaď. Já to fakt z toho kapově nedostanu. Co se teď stalo? Už dobrý, už je to hezký, na druhou stranu. Já chci, mně se to zase nelíbí, když to mají prodloužený do strany. Já bych se nedělal, že to bylo konečně, že by to prodloužilo dost. Jo, no. Krása. Teď budeš muset mrkat. Žádám takovou bázi, počkej. Vůbec nevím, ty krása, a fakt opatrně, tak je to v hubu. Jo, je to tam. Je na to... spodní řasy si asi úplně netroufnu. Ne, to už ne, hradě. Já jsem neřekl, že jsem mám hlavu oči. Ne, moje vlasy, do prdele, už se z toho nedostanu. Já tě umím. Čekej. Já to mám fakt ve vlasy. Ježíš, to se nic nestane. Já ti taky, jo v pohodě, ti pak taky namaluju vlasy. Ale... Krása, tak já není si... všechno! Já už si jdu smej ten obliče, ne. Jo? Počkej, tohle, ne. Potřebuji fix, prostě takovou tu gel na obočí. Super. Je to krásný. Je to obočí nebo? Jo, je to obočí. Už to je všechno, ještě jo. Já těnku nemám s sebou. Super, no tak to jsem rád. Já jsem, dáš mi to, já se sundám. Jo. Hej, pojďme odhalení. Já jsem v pohodě. To jsi udělala. Takže diváci, já se pořád ještě nevidím, budu mi to zrcátko. Já mám strašně to malou na oči nepodvědí. Ty vado, to... Vlasy. Já určitě taky moc oči rozmazaný, teď jak jsem... No, já... Tak to oči je krásný. Já si to zapamatuju, pak ti to udělám taky, ale... Ne, ti to nedovolím. No, takže už napište do komentářů, jak jsem dopad. Můžete skvěle hodnotit od 1 do 10, 10 je nejhorší, 10 je ten tříní šašek. Cirkusácký šašek. Ty máš tak hezký řasy. Tak. Jo. Musíte tě mohla demalovat teď. Já doufám, že jste se pobavili, no, jak jsem tady prostě zašášu, že jo. Klasika. Jseš, tak... To jsi ale fakt vždycky. Že jsi překvapený. No nic, já bych řekl za celý video, když se kde do popisu, tam je Ančí kanál a tam natočíme druhou část, jo. Napište do komentářů, co byste po nás chtěli. Co byste po nás... Ne, to je moc široký pojem. Tak dobře. Něco, co vás napadne, něco inteligentního, že jo? To zvládnete, ne? Já ve vás věřím. My se uvidíme příště videa, mějte se hezky a zatím čau! Čau!